Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošli tam suba výšek. Díky. Xeroga L. Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u další středy strašných strojů. Návleky na prsty, se kterýma sám hraju, a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporuješ formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz. První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Dneska se podíváme na devítku a podíváme se na přímýho předchůdce stroje, který už tady středu strašných strojů navštívil. A to je pětky, a to na M100 trosku. Tady ten tankos na první pohled jako asi nevypadá zas tak špatně, ale prostě v porovnání s jinýma devítkovýma heavinama to není jako nějaký úplně win-win. Joch, tak nějak jako lepší, tady to VKčko tak nějak lepší, Machine je prostě rank 1 tank. Tady ty ruský heaviny lepší, Conqueror, to mi hodně lidí psalo, že je strašný stroj, já si to nemyslím. Lepší, možná tady ta 1.4 není úplně jako žádnej jako win-win, ale prostě pokud nějak zprůměrujeme ty devítkový heaviny, tak M100 troska je fakt jako jeden z nejslabších tanků, si myslím. Ani ne tak jako dělem, to dělo je velmi dobrý, to dělo je lepší tier to tier než na E5, protože a z jednoduchého důvodu máte stejný reload jako E5, ale jste devítka. Co ovšem nemáte, tak je armor, což je blbý, protože máte jako ultra obrovskou siluetu, jste prostě takový obrovský předostlý klíště, hlavně ta tureta, a není to, myslím si, úplně jako žádná sláva, žádná výhra. M103 má podobně jako třeba britský heaviny, máte OP spotřebáky, máte reaktivní armor, máte super forsáž, máte pytle s pískem, takže ten setup se tam dá naskládat docela zajímavě, docela variabilně. Takhle nějak bych to hrál já, takhle nějakým způsobem bych ten tank asi stavil já. Je to subjektivní, podobně jako u E5, tady docela často se stává munice přes přední kolečko, takže možná tradenout třeba, nevím, ten reakťák za druhý opravy. Rozhodně bych tady nechal protektiv kit, ochranu sadu, protože to je must have na tanky, který dostávají takhle moc moduly. No a já si myslím, že asi můžeme klidně si ten tank zahrát a nějakým způsobem vyzkoušet a nějakým způsobem demonstrovat. Proč si myslím, že tady ten stroj rozhodně není jako nějaká hitparáda, a ukázat vám jako jeho místo v SSS. Zajímavá mapa. Dobrá mapa pro tenhle ten stroj a dobrá taky proto, že já vám ukážu, čem je tenhle ten, nebo proč je tady ten stroj, nebo co je jeho největší slabina. To právě jeho armor a hlavně na věži, protože vy prostě nemáte žádný turret armor, absolutně žádný. Doufám, že se mnou pojede nějaký tým. Tu super forsáží vyženete maximálku na 40, bez té super forsáže to fakt jako nejede moc dobře. Pomalejší než E5 a můj tým absolutně nejede na mid, jakože ani jeden tank. Tam taky nepojedu. Zbytečně umřel. Jejich bat předvádí zajímavý gameplay. V tom žádná. Deprese je docela problém tady u toho tanku. Conqueror, což je takový jako přímý counterpart z devítkových heaven, protože prostě máte 400 alfů, máte OP spotřebáky. Super Conqueror má 10 stupňů gun deprese a lepší gun handling a máte hashe. Takže to dělo, jako ani to dělo není opravdu jako taková hitparáda z těch devítkových heaven. Jako po žádný tak nějak stránce. Máte slušný chování děla, slušnou přesnost. Máte dobrou pene, to je nutno podotknout, máte dobrou pene a máte heaty, což já ale opět v porovnání se Super Conquerorem beru spíš jako nevýhodu, protože Super Conquerorem, normálním Tech 3. Protože klasický Tech 3 Conqueror má APCRka, ta pene není zas o tolik menší než právě ty heaty M103, ale APCRka mají lepší normalizaci, to znamená líp probíte na uhlované armory. Já chci to Hčko. Jsem chtěl toho Hčko za těch 640 prostě. Tak to je to škůdce nějak domlátí snad. Tak tady si ukradnu ránu. Možná do toho Conquerora si ukradnu ránu, hodím tam reaktivní, ať mi dávají malý damage.
Track. Sirám. Jo. Tady to by už neměl problém nějakým způsobem doklepnout. Tak, OK, tak nakonec ta bitva byla docela jako rychlá. Nebylo tady nějak jako ukázané nějaký probíjení do věže v Haldan pozicích, protože se na Haldan pozice nehrálo tady v té bitvě. Ale první na damage, já si myslím, že docela hezká hra. Enemy team. No. Docela Whitefest zase. A tak to jsou úplně klasický publiky these days. To byla první hra. OK, děkujeme za oferku, ale nemám zájem. A jdeme dál a já bych vám rád ukázal nějakou bitvu v desítkách, protože v osmičkách ten stroj dokáže být asi ještě konkurenceschopný. Řekněme, že proti osmičkovým metkům, devítkovým metkům třeba ta 5-4 by taky nemusela mě nějak úplně jako automaticky probíjet do té věže. Ale jakmile potkáte desítky, což je s devítkou většinu času potkáváte desítky, tak to prostě je. Tak tam trpíte. Tam prostě trpíte strašným způsobem. Vy, co jste hráli MS3, tak víte, o čem mluvím. A vy, co potkáváte MS3, tak taky víte, o čem mluvím. Pojedu na mid, to je taková jako asi nejlepší pozice pro tenhle tank. Vidím, že to TPčko už je nějak spodem. Tady využiju toho, že hrozně v přepalu. A dám ty wafly. Tak, samozřejmě máte weak spot na vršku věže, takže zvedat dělo, tím si zakrývat ten weak spot a případně ještě vyglovat nějak turetou je rozhodně mechanika, kterou chcete s tímhle tankem dělat. Mohl jsem zkusit to hečko, ale byla by to hrozně jako nejasná rána. A byl hit radši. Mám vystoupené. A vložku, no vložka enjoyer, to ale jako potěší. Tady, vaflička. Další no vložka enjoyer, ok, můžeme asi jet. Tady už prostě bude čistící práce, dostanu od TT, to TPčka to mě nějak v zásadě netrápí. Tak, tady zápal, příjemný. Jenom ještě nějaký damage od... Au! Do té wafle. Má vložku. Toť otázka. Nezjistím. A zbývá sučko, to je tamhle na druhé straně mapy. Tu nevím, jestli pro něj stihnu nějak dojet. Každopádně druhá bitva. Paradoxně se s tím tankem... hraje docela příjemně, nebo aspoň mě osobně, protože zrovna ty americký heaviny, já jsem je měl hrozně rád, 29 jsem měl hodně rád, MS3, E5, byly to jedny z mých prvních prostě high tierů a mám k ním takový jako pozitivní vztah, ačkoliv z objektivního úhlu pohledu musím říct, že ta MS3 je v porovnání s většinou ostatních devítkových heaven fakt jako moc nic a nic moc. Myslím si, že taková VZ 1114, ta čínská devítka před 113, je možná... Co prosím? Tam ta rána letěla. Je možná, nechci říct asi úplně horší, ale jako taková víc o ničem. Prostě to dělo je špatný. Armor taky nic moc, ale máte aspoň ten armor. Ta MS3 prostě... Pokud nejste vysloveni v Haldanu, tak vás probije úplně všechno, co potkáte. To by byla druhá bitva s MS3, 3200 damage, tady budu první na damage, pravděpodobně jasný. A docela jako, ty bitvy zatím nevypadají nějak úplně strašně, ne? Tak dáme ještě třetí a doufám, že potkáme ty desítky a řeknu, o čem mluvím. Ty, hej, ale tady ty matchmakingy, protekční na videjko, proč je nemůžu mít pořád?
že nemůžu mít pořád takovýhle protection matchmakingy na videjko. Tak. Zahraju tady asi klasicky mid. Musím nějaký nástřel do krosujících tanků. Tak. Předmířem. Půc. Zapnu reaktivní, kdyby dostal nějaký rány. Ten reaktivní se vyplatí radši ho zapnout zbytečně, když třeba krosujete do nějaký pozice, než ho nezapnout vůbec a dostat pak full damage. Takže teďka díky tomu, že jsem měl ten reaktivní, tak jsem dostal to KPFka, ale jenom za 370, což byl hodně velký low roll. Právě díky tomu reaktivnímu. Takže prostě devítková hvina, jenom trošičku jsem ukázal bok a mě tam bez větších problémů probil. To byla špatná rána z mé strany, docela dost špatná. Bohužel není šance, aby mě ta S5 byť jenom jednou probila, no. Asi je fér říct, že jsem si nevybral úplně jako nejlepší pozici. Dokonce se mi bouncnul, tomu se mi ani věřit nechce. A záda dostávám. Tady bohužel trpím na tu velkou siluetu, že prostě jsem vidět všude. Nějak ještě uhlovat, bohužel. A tady to bylo pěkně vidět, vy jste obrovský. Pokud si najedete do takovýhle nějaký pozice, tak tím, že jste obrovský. Tak do vás můžou, prostě animáci se najdou různý nějaký rány do boku. Případně bylo tady pěkně vidět, jak prostě ani ty boky, ty sidescrapy nějakým způsobem moc neobouncujou třeba S75. Takže tak. Takže tohle to by byla M103. Tank, který je asi jako 50 na 50, jestli se do tady té série jako zařadí, ale už docela hodně jste si o ní psali o M103 předtím a tím pádem, když ten názor je, když jsem si to myslel já trochu, ale fakt hodně z vás si myslí to stejný, tak asi why not, a tady máme M103. Omlouvám se všem, kteří mají M103 rádi, ale takováhle je prostě realita, aspoň v mých očích. Takže tak, já doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud jo, budu zkrát za palec hore, a taky mi určitě napište do komentářů, jaký třeba tanky, jaký tank zařadit do příští středy strašných strojů. Ideálně nějaký high tier, napište mi tam třeba nějaký pětky, šestky, to nikoho nezajímá. Osmičky a vejš, minimálně sedmičky a vejš. Napište mi nějaký své tipy a tank, který se bude třeba nejvíc opakovat, uvidíte příští středu. Ještě jednou vám moc krát děkuju za sledování, dnes u dalšího videa nebo streamu a zatím se mějte moc pěkně. Ahoj.